Ahoj, jsme v pražském Music City v suterénu na bicím oddělení a já bych si tady dneska chtěla pořídit svoje první bubny. Mám tady Martina, ahoj, který mi s celým výběrem pomůže. Martine, chci začít hrát na bicí, dokážeš mi vůbec něco o tom nástroji říct? Určitě, pokusím se. Bubny jsou nejstarší nástroj vůbec. A je to hrozně klíčový nástroj v kapele, je to motor kapely. Už jenom tím, že udává tempo, v podstatě definuje rytmus a tím definuje i styl a žánr kapely, písničky. Takže prostě jeden z klíčových, nejdůležitějších nástrojů. Ano. Hele, já před sebou tady vidím docela velký seskupení věcí. Dokážeš mi vůbec jako identifikovat, co je, na co se zaměřit, co je důležitý, co třeba úplně není důležitý do začátku, protože tady to vypadá jako velká sestava. Tohle to je velká souprava, je to souprava Yamaha, je z březového dřeva, ku příkladu tato, kterou tu tady máme. Jsou to větší rozměry, když bych se teď věnoval téhle témáme, tady skládá se nám z 14-palcového malého bubnu, říkáme někdy také virblu. Máme tady na průměr desetipalcový první přechod neboli tomtom, 12-palcový druhý přechod neboli tomtom a 16-palcový floortom. Floortom se mu říká, jakož má nožičky, stojí na zemi. Jasně. Pak máme 22-palcový kopák neboli velký buben, nebo také basový buben, na který se hraje pedálem. A to máme z bubnu v podstatě vše, co je potřeba, co bývá základním vybavením soupravy, co je potřeba. Samozřejmě pak máme i nějaký činely, nějaký hardware okolo. Jasný, ale činely jsou asi taky jako důležitá součást, aby to dobře znělo. Ano. Jasný. Hele, dokážeš mi říct, když třeba začínám, je fakt potřeba si koupit celou tady tu jako velkou sestavu, nebo je jako nějaký minimum, který jako se doporučuje, třeba pak chci začít úplně, jenom chci zjistit, jestli mě to vůbec bude bavit, jestli z téhle sestavy dokážu poskládat nějakou minimální verzi, ale abych už jako mohla cvičit. Určitě. Určitě ti bude stačit, do začátku by ti měl stačit basový buben, velký buben a malý buben. Aspoň s jedním činelem, třeba řekněme tady dle z Hájet. Hájeta Crash Ride se nazývají ty činely. Já bych si do začátku úplně klidně vystačil s velkým bubnem, s malým bubnem, s hájetkou, pedálem na buben a cvičil základní rytmy, tempa. Jsou nějaké jako typy dřeva, které se jako fakt používají? Má to vliv vůbec jako na zvuk těch bicích? To je dobrá otázka. Vyrábí si převážně teda z dřevěné dýhy, bubny, soupravy. A nejčastější dřevo použitý pro výrobu bubnů bývá bříza, javor, topol, ořech, mahagon. Méně častěji to bývají exotický dřeva jako bubinga, ale to jsou pak profesionální sady. A používá se několika vrstvá dýha, slepená na sebe. To je jedna z technologií, která se používá pro rezonanci toho bubnu. A méně častěji se bubny vyrábí také z masivu. Koukám, teda máme tady nějaký dřevěnou část a tady vidím i nějakou železnou část. Tomu se nějak asi říká, asi to bude taky důležitý. Tak, ano, velmi důležitý. V podstatě všechen soubor kovových věcí na soupravě se nazývá hardware. Je to jak obruč neboli ráfek se taky někdy říká, taky mušle, na které uchycují ladicí šrouby, které se taky berou do hardwareu. V podstatě i stojany a tak dále. Jasně. Takže to bychom měli teda to dřevo, to bychom měli tu železo a pak jsou tady nějaký blány. Je to tak? Je to tak, ano, správně nazváno, blány. A to je v podstatě spotřební materiály hodně typů blán. Člověk si časem najde svoji vlastní preferenci toho, jak má rád, aby cítil, jak se odrážejí paličky, také aby věděl, převážně si vybírá styl toho, jak to zní. Takže dvouvrstvé blány, jednovrstvé blány. Mě by zajímalo v okamžiku, kdy mám nějakou konfiguraci před sebou a chci třeba hrát jazz, anebo naopak prostě bych chtěla hrát rock, dají se pořídit ty jednotlivé části tak, aby odpovídaly tomu stylu a vůbec jaký součásti si můžu jako nahradit, abych mohl z toho bubnu, z toho vytřískat to, co chci. Doslova. Tak já bych řekl, že když bych si vybíral soupravu a chtěl bych hrát rock,
Rozhodně bych si vybral například soupravu rozměrově vypadající jako tahle, ta větší rozměry. Ať má sílu ta souprava, když bych tam dával blány. A použil bych právě ty dvouvrstvé. Říkali jsme si dvouvrstvé, jednovrstvé, že se rozdělují. Je to ten základní rozdělení těch blán. Použil bych tedy prorok, bych použil větší rozměry bubnů, dvouvrství blány, ať vydržej. Když bych například hrál ten jazz, naopak menší rozměry bubnů a jednovrství blány. Takový komornější prostě. A k tomu teda pak dokoupím i asi činely, že jo? Předpokládám, že ty mají taky každý trošičku jako jiný zvuk. Takže i pro činely platí to samý, že jako odzkoušet, co mi sedí, anebo jsou i nějaké jako pravidla na činely, který bych mohla uplatnit v rámci toho, že chci hrát jemnějš, chci hrát tvrdějš a tak dále. Určitě takovýhle pravidlo platí. Činely se vyrábějí v různých tloušťkách a váhových kategoriích. Některé jsou leštěné, některé jsou naopak matné na povrchu. Všechno tohle určuje charakteristiku zvuku činelu. A zase řekl, přirovnal bych to tak, že k roku bych, k soupravě na rok takhle, bych si pořídil činely těžší s delším dozvukem, průraznější. Zatímco na jazz bych použil zastřenější činely, temnější, většinou měkčí, ať mají rychlejší odezvu. Jo, na paličku, na úder. Ale asi je to prostě celkově o tom, jak to slyším, co chci hrát, takže vyzkoušet, říct si, jo, tohle mi zní dobře, tohle mi nezní dobře. Je to takový jako magie toho, jak si sestavit to svoje bicí. Prostě. To si řekla dobře, řekl bych, že činely jsou velká alchymie v tomhletom. V podstatě můžeš si to i nakombinovat, když se ti to bude líbit. Je to teda hodně o preferenci jednotlivce, co mu zní a co mu nezní. Jasný. Tak dobrý, takže doporučuješ prostě fakt jako přijít, vyzkoušet, poslechnout a říct si jako jo, tohle je dobrý, tohle. Doporučuju najít si vlastní styl v činelech, rozhodně najít si ten svůj vlastní zvuk, který mám rád. Tak jo. Já jsem docela velká holka, takže si dokážu jako představit, že si tady za ty bicí sednu a všude došáhnu, všechno jako zvládnu, ale když třeba přijde dítě, dá se jako posadit i za takovýhle velký bicí, anebo jsou nějaký speciální sady, trošku menší, asi jo, že jo? Taky záleží samozřejmě na velikosti toho dítěte, ale tak bych to shrnul, dítě 11 až 12 let, jemu by sedla souprava s 20-palcovým kopákem, už by na všechno došáhnul, měl by možnost si nastavit ty přechody tak, aby mu to vyhovovalo. Jasný, takže prostě i sada bicí může růst s nějakým malým človíčkem. Ano, jde to. Určitě. Dobrý, hele, když teda přijdu a řeknu, jo, hraju na bicí, chci si vybrat, dejme tomu tady ty Yamahy, je něco, na co si jako laik můžu dát pozor před tím nákupem, na co si zkontrolovat, co fakt jako mít v merku, abych nekupoval zajíce v pytli, ale donesl si domů jako špičkový nástroj. Z vlastní zkušenosti jako bubeník můžu doporučit si zkontrolovat veškerý hardware, takže si to zopakujeme, hardware neboli všechno kovové na soupravě i stojany a veškerá mechanika přidělaná na bubnech, na korpusech, všechno to bych si zkontroloval. Hladký chod, aby to nevrzalo, zároveň, aby to nikde nebylo náhodou narezlý. Jasně. Takovýhle věci bych si zkontroloval. OK. Kromě hardwareu je dobrý třeba mrknout i asi na to dřevo, že? Jestli není někde naprasklý, nebo jestli je to jako v pohodě bokem. Já osobně tohle moc nedělám, jelikož jim v tom důvěřuju, ale určitě pátrající oko může něco najít. V tohle bych si také ohlídal. Na to mrknout, jo. Když teda přijdu, tak si kupuju bicí a blány k tomu dostanu, anebo si je musím dokoupit? Továrně bývají nasazované blány jednovrství, často teda jednovrství bývají na tom. Doporučuje se časem je vyměnit kvůli zvuku, jelikož nejsou to úplně ty nejkvalitnější blány. Dobře, ale zase to záleží asi na té mý preferenci, zjistím, jestli jako hraju dobře, hraje se mi na ně dobře, anebo ne, a pak můžu vyměnit. Tak, člověk se na nich naučí se na nich i ladit ten buben případně. No vidíš, to mě taky docela zajímá. Je to o tom, že prostě si koupím bicí a jdu domů a hned jako na ně můžu hrát, protože je postavím? A nebo jsou tam nějaké jako tríčky, které musím předtím nějakou magii províst, abych vůbec mohl začít hrát doma? No, v podstatě bych doporučil, když si rozbalím soupravu a ještě než na ní začnu hrát, tak bych si v hlavě představil, jak chci, aby zněly. Pak si na ně zahraju a ten rozdíl mezi tím, jak bych chtěl, aby zněli a jak znějí, tak to se snažím laděním si nastavit.
Ladění bubnu není nejjednodušší věc, je to hodně taky specifická věc, chtěl jsem říct individuální ten přístup k tomu lazení. Důležitá je ladicí klička, vlastní cit, bych řekl. Ale potom, co rozbalíš soupravu, nebejvá většinou naladěná úplně nejlépe. Chce to si s tím trošku pohrát, najít si ten svůj zvuk, aby ti to bylo příjemný. OK. Jaká je ta technika vůbec? Co se tam ladí? Co se tam jako natahuje nebo vypíná? Asi ty, teda podle mě ty blány, to je jediné jako řešení, které mi napadlo, tak potvrdíš mi ho, jo? Potvrdím určitě. Máme tam teda dvě blány na obou stranách, uchycený rávkem nebo obručí. Obruč chycená do mušlí, na korpusu přidělaná, ladicími šrouby přichycená. Ty šrouby utahuju, zvyšuju tón blány. Utahuju je ideálně v křížovém patternu naproti sobě šrouby vždycky. Jo. A jedu postupně tedy, zvyšuji postupně, musím si pamatovat, u kterého šroubu jsem začal, to je dost důležité, a musím otáčet vždy o stejnou otáčku, no, půl otočku, čtvrt otočku. A hledám si vlastní tón, taky hledám v podstatě to napnutí té spodní a horní blány, aby spolu fungovalo, abys neměla moc dlouhý dozvuk, řekněme boum, aby třeba se ti líbí víc krátkej, hutnej tón, boum. A to si člověk musí najít tu svoji preferenci. Tak. Slouží k tomu teda ladící šrouby, k tomu lazení, řeknu. A tam je dobrý si zkontrolovat, plnohodnotná souprava by rozhodně měla mít minimálně 8 ladicích šroubů na velkém bubnu, malém bubnu a floor tomu, největším přechodu, a alespoň 6 ladicích šroubů na tom tomech. Myslím si, že z prodejny s bicíma jen tak jako neodejdu, že bych si jako kytaru hodila na rameno a šla. Je něco, na co nesmím zapomenout. Mně napadají teda třeba z hlavy jako paličky, čím jiným bych na to hrála, ale asi tady budou i nějaký další věci, ne? Na udržování třeba toho nástroje tak, aby fakt jako mi vydržel co nejdíl, aby měl ten zvuk, pro který jsem si přišel a s kterým jsem si to odnes. Jsou nějaký typy triky. Tak, co bych řekl já, co bych si odnes ke své první soupravě? Jak jsi řekla, rozhodně alespoň jedny dvoje paličky, abych se nemusel v příštích týdnech vracet. Záleží taky, jestli bubny budu převážet, pak bych se rozhodl o obalech. Když bych je nepřevážel, asi bych si je klidně nechal bez. Rozhodně bych se zaměřil například na možnosti utlumení blan, jak pro cvičení, takovejma gumovejma padama, který se položejí na blány a oni pak neznějí. A hezky se ale odrážejí, takže se na ně dá hezky cvičit. A nebo se vyrábí takové gelová tlumítka, kterým si trochu upravíš do zvuk bubnu. To se taky může hodit. Za začátku to může pomoct s tím najít ten svůj zvuk té soupravy. Dobře. A nějaká v muzikantském žargonu se tomu říká kosmetika. Taky existuje, taky můžu udržovat třeba to dřevo, nebo ty blány, nebo vlastně i ten hardware v top stavu určitě. Určitě. Existuje na to něco. Určitě existují speciální leštěnky na činely. Skoro každá značka činelů má své. Pak určitě existují i leštěnky na korpusy. Na ty lakované korpusy. A určitě doporučím to používat. Ty bubny neztrácejí na hodnotě, vypadají krásně. Není to nic proti ničemu to používat. Ještě se vrátím k těm obalům. Jsou nějaký různý typy těch obalů? Protože já, když jsem třeba jela s kamarádem, co je bubeník, tak jsem viděla, že má takový obrovský casey, který jsou jako tvrdý, ale pak někdo jiný třeba preferoval a má doma spíš takový jako látkový. Je to základní dělení. Tohle je v podstatě to základní dělení, neboli se rozdělují na pevný a na měkký obaly. A ty pevný mají samozřejmě výhodu v tom, že ochrání ty bubny úplně nejvíc. Za to mají nevýhodu, že jsou těžší, větší, nejsou tak skladný. Jsou taky dražší, řeknu. Ale o to víc ochrání soupravu. Ty měkký obaly bych asi doporučil do začátku. Je to dobrá věc, jak ty bubny například i ve zkušebně, která není úplně ideální, jak je trochu uchránit před vlhkostí, před tím, aby se rozladily.
taky při přepravě pak na koncert nebo jenom ze zkušebny do zkušebny. Chápu. Existují sady, dají se pořídit zvýhodněné sady na klasické velikosti bubnů. A dá se pořídit obal i jednotlivě. Celkově ta souprava těch obalů se dá pořídit i po jednotlivých kusech. Záleží zase na preferenci. Takže vlastně, když si budu chtít do začátku odníst ten virbl, říkám to správně, a hi-hatu, tak se nemusím bát, že si musím kupovat celou nálož obalů, ale prostě jenom to, co potřebuji. Pochopila si to naprosto správně. Bavili jsme se o tom, že bicí jsou hodně jako feelingový nástroj, hodně o tom, jak to cítím, takže s tím hodně podle mě souvisí i pohodlí toho muzikanta. Třeba stolička. Na stoličce zrovna hodně záleží. Vzhledem k tomu pohodlí, k tomu, abych měl určitý posed, je hrozně důležitý mít teda dobrou základnu. Stolička, na ní bych nešetřil. Opravdu bych pořídil čím lepší, tím lépe. Následně nevrže ve studiu například. Dá se dobře nastavit, je stabilní, masivní. Investoval bych do lepší stoličky určitě. Stejně tak, jako bych si například chránil sluch. No, to je docela dobrý punkty do uší, no. Případně nějaký sluchátka na muziku nebo na ten metronom, který se konec konců každému bubeníkovi velmi hodí. Ještě ty sluchátka, bavíme se tady o nějakých sluchátkách, které si prostě koupím v nějakém elektru, anebo jako jsou to nějaký speciální sluchátka, který je dobrý jako mít? Určitě ti posloužejí i obyčejní sluchátka, ale já bych doporučil izolovanější sluchátka, která se vyrábí přímo pro účel hraní a cvičení na bubny. Je to příjemnější pocit je mít, být odhlučněnej, tak je samozřejmě ten hluk, který z těch bicí vychází, rozhodně není zdravý pro uši a pro bubínky ušní, myslím. Takže jsou to takový hluchátka, ne úplně sluchátka. Vlastně skvěle nazvaný, jsou to hluchátka, ano. Super, dobře. Tak moc díky, Martina, za všechny informace. Nemáš vůbec zač, Žádo. Doufám, že jsem pomohl. Určitě. A doufám, že to pomohlo i vám, tak se snad uvidíme tady v Music City a vy si vyberete svoje vlastní první bicí.